Od letošního října má naše metropole k dispozici další P+R parkoviště. To vzniklo v podzemních garážích Pražského kongresového centra. Tak základní myšlenka byla o tom, že vlastně máme společný vlastníky, to znamená jakoby město Praha, a my tady máme přes 1200 parkovacích míst, které rozdělujeme na dlouhodobý a krátkodobý podle dlouhodobých nájemců, kdy tady v podstatě máme business centrum Vyšehrad, hotel Holiday Inn a vlastně část kanceláří pronajímáme i v kongresovém centru Praha. A pak jsou to vlastně pro ty krátkodobí, kdy tady máme uvnitř muzikály nebo různé kongresy. A přemýšleli jsme vlastně, jak to sladit dohromady. No a pak se vlastně objevila tato myšlenka P+R. Takže od podzima minulého roku vlastně jsme na tom začali dělat. Parkoviště je hlídané a oproti ostatním se podmínkami nijak neliší. Jediným rozdílem je vyšší cena za parkování. Provozní a návštěvní řád je stejný jak u klasických parkovišť P+R, liší se pouze cena. To znamená, že parkoviště je uzavřeno od 1 hodiny do 4 hodin ráno. V klasických P+R je cena stanovena na 20 korun na den a 100 korun je noční pokuta. Za parkování tu řidiči zaplatí 90 korun za den a 210 za noc. Tato cena je oproti ostatním P+R parkovištím o něco vyšší, právě proto, že parkoviště je kryté a zároveň je v blízkosti centra. P+R parkoviště v kongresovém centru má kapacitu 260 míst a ani v pracovní dny zatím nebývá plně obsazené. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.